Tak ahoj, přátelé, kamarádi, bushcraftiaci, vandráci, vodáci, všechny vás zdravím. Řekni ahoj. No a dneska jsme se s dcerou vydali, už jsme dlouho nebyli, letos jsme ještě vůbec nebyli, podívat se na rozhlednu do Jakubčovic. A potom zpátky, to asi máme přes kemp, a podívat se, v jakém je stavu, si všechno drží, stojí. Dáme si tam nějakou sváču a potom zase domů. Tak to je takový plán pro dnešek. Máme je neděle, máme krásné podzimní počasí. V lese dosti vlhko. Včera pršelo, v noci pršelo. Máme zataženo. Mělo by minimálně tak 2-3 dny, co jsem se díval na předpověď. A je příjemně, nějakých 10 stupňů. 10-11, jak jsme odcházeli. Je fajn, tohleto období mám strašně rád. Tak jo, tak pokud chcete, tak pojďte s náma. Tak zatím. My jsme došli na kemp před nějakou dobou, udělali jsme si svačinku, no spíš takový náš menší oběd. Dali jsme si hamburgery, k tomu zeleninku. No tak pro tebe velký, pro mě takový malý. Tak jo, tak pokud právě jíte, tak vám přejem dobrou chuť a já se do toho pustím. Moc dobrý. Jinak je z hovězí mletiny. Na tom máme čedar, k tomu trošku zeleninky. Výborné. Tak, my už jsme skoro doma. Jsme tady nad Chvalíkovicema. Tak tímto se s váma rozloučíme. Mějte se krásně. Děkuji všem za veškeré lajky, komentáře. Za odebírání mého kanálu. A
Uvidíme se zase příště. Ahoj.